Nad západním Londýnem se tyčí velkolepý oblouk. Svého druhu největší na světě. Je vidět až ze vzdálenosti 21 kilometrů. Pod odvážnou konstrukcí se ukrývá proslulý sportovní areál Stadion Wembley. U zrodu této výjimečné stavby stálo několik důmyslných nápadů a technických objevů. Samostříl? Konečně se mi to podařilo! Horolezecký uzel? To je dřina! Kluzák z 19. století? Koruna z falešného zlata a slavný fyzikální zákon. Kráčet po vodě je tak snadné. A neviditelné letadlo. Ptáte se, jak to všechno souvisí s touto nádhernou stavbou? Česká televize uvádí Richarda Hammonda v americkém dokumentárním filmu z cyklu Technické divy světa. Stadion Wembley. Když za něco utratíte téměř 1 miliardu liber, tak chcete mít to nejlepší. Na unikátním oblouku je zavěšena konstrukce, která zastřešuje 90 tisíc sedadel. Z každého z nich je dokonalý výhled na zelený trávník. A když to na vás přijde, mají tu 2618 záchodů. Náročná přestavba fotbalového svatostánku byla oříškem i pro zkušené architekty. Museli například zajistit každému z 90 tisíc diváků přiměřený komfort. Sedadla měla být dostatečně široká, pohodlná a s ničím nerušeným výhledem. To znamená, že tu nemohly být žádné sloupy, které by střechu podpíraly. Proto navržené řešení počítalo se vztyčením masivního oblouku, který bude střešní konstrukci držet shora. Projekt vznikal v ateliéru proslulého architekta Normana Fostera. Cílem bylo vytvořit novou dominantu londýnského panoramatu. A jakoby mimochodem také postavit největší krytou stavbu svého druhu na světě. Něco podobného dosud nikdo nedokázal. Projekt proto od začátku přitahoval pozornost odborníků i široké veřejnosti. Se svou výškou 133 metrů je Wembley jediným stadionem na světě vybaveným výstražnými světly pro nízkoletící letadla. Tubusem oblouku o průměru více než 7 metrů by projel i rychlík Eurostar. Ale vztyčit takové monstrum nebyla žádná procházka růžovým sadem. Konstruktéři řešili dilema. Tradičními jeřáby oblouk zvednout nemohli. Hmotnost 1750 tun by prostě byla nad jejich síly. Nakonec jim pomohl obyčejný horolezecký uzel. Proto jsem se vydal ke skalní stěně. Založte lano do osmi. Mým průvodcem je lezecký instruktor Chris Hurley. Připnu vás ve dvou bodech. Jsme připraveni. Jste v pohodě? Ne. Takže můj život teď bude viset na tomhle uzlíku? Ano. A unese mě to vůbec? Řeč je o Prusíkově uzlu, nazvaného podle rakouského horolezce doktora Karla Prusíka. Teoreticky bych měl s jeho pomocí vyšplhat po fixním laně až na vrcholek této skalní stěny. Prý to půjde jako po másle. Na jakém principu to vlastně funguje? Ukážu vám to hned tady na místě, takže... Uchopíte smyčku, otočíte ji kolem lana a provléknete dovnitř. Potom to ještě jednou zopakujete. A tohle umí každý horolezec? To doufám.
Takže tahle šňůra těsně přilehne k fixnímu lanu a na styčném místě dochází k velkému tření. Když se smyčka zatíží, uzel se zadrhne a horolezec může být v pohodě, protože zůstává zaklesnutý. Jo, pochopil jste to dobře. Díky tření nespadnu dolů. Ale abych se dostal nahoru, musím mít takové uzly dva. Dejte nohu víc pod sebe. A teď se zvedněte, půjde vám to líp. Máte pravdu. Musím tedy vždycky mít dva jistící body. Jeden níž a druhý výš. Jeden z nich neustále drží zátěž. V tomto případě ten horní. Posunu k němu spodní a zase se o kousek zvednu. A takhle postupujete pořád dál a dál. Tohle je sportovní disciplína? Pokud vím, tak ne. Tato metoda představuje bezpečný způsob šplhání po visícím laně. Musí ji znát každý horolezec. Co vlastně tyhle uzlíky drží? No přece vás. Udrží mě? Ano. Ale vždyť to ani není pořádné lano, spíš taková šňůrka. Ano, je docela tenká. Už jsme pěkně vysoko. Postup je to sice jednoduchý, ale pomalý a fyzicky náročný. Není to snadné. To vůbec ne. Popravdě řečeno, dobrovolně bych se do toho nikdy nepustil. Teď přijde těžký úsek. Myslel jsem, že ten už mám za sebou. Uznávám, že je to geniální nápad. Dvě smyčky, které se pomalu posouvají po laně. Ale bohužel, člověk se přitom strašně nadře. Musíte se totiž neustále přitahovat. Jeden uzel vždycky svírá lano, zatímco se druhý posouvá nahoru. Stejný princip použili konstruktéři při zvedání oblouku ve Wembley. Museli však mít jistotu, že se jim během cesty nezřítí. Proto k němu ještě na zemi připevnili silná ocelová lana. Na jeho vztyčení by jim totiž dva uzlíky nestačily. Prusíkovi uzly tedy nahradili stroje, velmi výkonné napínací lisy. Ve Wembley jich použili 25. Vyzdvižení oblouku trvalo 4 týdny. Bylo k tomu zapotřebí 130 kilometrů ocelových lan. Všechna přitom procházela pevně umístěnými napínacími lisy. Požádal jsem inženýra Mikea Wadea, aby mi vysvětlil, jak to vlastně funguje. Už jsem si vyzkoušel výhody prusíkova uzlu. Ale tohle vypadá úplně jinak. To je pravda, ale princip zůstal stejný. Tahle kotva zastupuje prusík. A horolezecké lano jsme nahradili lanem ocelovým. Když se za lano zatáhne, kotva se kolem něj sevře. Takže to podobně jako ten uzel umožňuje postupný pohyb jedním směrem. Přesně tak. Oblouk ve Wembley ležel tamhle a my jsme odtamtud tahali, abychom ho zvedli. Každé zařízení obsahuje jeden pár kotev, které pracují jako prusíkovy uzly. Fixní kotva se uvolní, zatímco ta druhá, tažená pístem, se sevře kolem lana a táhne ho vpřed. Když se píst začne vracet, fixní kotva stiskne lano a drží zátěž. A tak se to opakuje pořád dokola. Konstrukce den za dnem pomalu stoupala nahoru. Uchopit, přitáhnout. Je to opravdu obrovský prusíkův uzel. Přesně tak. Co všechno byste s tím mohli zvednout? Prakticky cokoliv.
Zvedáky použité ve Wembley však nepracovaly pouze s jedním lanem. Každý jich měl 38. Společně vyvinuli tažnou sílu téměř 12 000 tun. To odpovídá výkonu 6 000 automobilů s náhonem na všechna 4 kola. A to všechno se podařilo díky principu důmyslného horolezeckého uzlu. Úchvatný oblouk byl tedy úspěšně vztyčen. Ale hned následoval další obtížný úkol. Jak k němu připevnit ještě větší střechu? Stavitelé našli inspiraci v historii letectví. Podle projektu měl oblouk nést podstatnou část obrovské střešní plochy. Pokud by se statici ve výpočtech zmýlili, všechno by se zřítilo na tribuny. Kromě zavěšení střechy o hmotnosti 7000 tun, bylo nutné zabezpečit i vlastní 1700-tunový oblouk, tyčící se nad západním Londýnem. Pokud měl oblouk nést plánovanou zátěž, musel být náležitě ukotven. Stavitelé se nechali inspirovat leteckými průkopníky. První stroj bratří Wrightů vzlétl v Americe roku 1903. Ale už téměř o 100 let dříve prováděl anglický vynálezce Sir George Cayley první pokusy s modely kluzáků. Jeho průkopnická konstrukce ovlivnila podobu všech budoucích létajících strojů. A nakonec také inspirovala stavitele stadionu ve Wembley. Cayley důkladně prostudoval zákony aerodynamiky a byl si jist, že s jeho kluzákem může člověk vzlétnout a letět. Otázkou zůstávalo, jak ho zase dopravit zpátky na zem. Odvážnému letci musel zaručit bezpečné přistání. To měl zajistit pevný podvozek opatřený koly. A v tom byl zakopaný pes. V té době mohl totiž použít pouze kola dřevěná. Požádal jsem o spolupráci Dereka Lee, který účinkoval jako kaskadér i ve filmech o Jamesi Bondovi. Společně jsme připravili jednoduchý pokus. Konstrukční úprava, kterou jsme provedli na jeho bicyklu, je vidět na první pohled. Základním nedostatkem dřevěných kol je jejich hmotnost. Zkuste s něčím takovým létat. Jsou opravdu hodně těžká. Uvidíme, jak jeho letecký pokus dopadne. Ano, slyšeli jste správně, stojíme totiž na naší cvičné rampě a Derek se z ní pokusí doletět co nejdál. Daleko to asi nebude. Chceme zjistit, jak ovlivní start těžké dřevěné kolo a hlavně, co se s ním stane po přistání. Co si myslíte vy? Necháme se překvapit, protože to zatím nikdo neskoušel. Já půjdu stranou a vy se můžete připravit. Máte všechno? Mám helmu i chrániče. Hodně štěstí. Díky. Ještě, že stojím na pevné zemi. Derek se rozjíždí. Už je v půlce. Blíží se k rampě. Ano, je to naprosto jasné, viděli jste sami. Loukoťové kolo se na tohle prostě vůbec nehodí. Dereku, jste v pořádku? Ale vy jste to kolo úplně zničil, je na padreť. Tušil jsem to. Já jsem to taky tušil, ale přesto jste doletěl mnohem dál, než jsem předpokládal. Obruč ovšem tu ránu nevydržela. Cayley to taky tušil a proto se o nic takového nepokoušel.
Dřevěné kolo se tedy neosvědčilo. Nebylo dostatečně pevné. A to by byl u přistávajícího kluzáku vážný problém. Všechno se zásadně změnilo v roce 1808. George Cayley tehdy navrhl a sestrojil kolo úplně nové konstrukce. Pokud vám něco připomíná, tak se vůbec nemýlíte. Velmi podobné máte na vašem bicyklu. Jeho nápad byl opravdu převratný. Místo, aby paprsky vystavoval tlaku, rozhodl se je namáhat tahem. Rovnoměrně napjaté dráty stahují kolo dohromady a dodávají mu pevnost. Díky tomu se po nárazu nepoláme. A navíc bylo možné využít mnohem lehčí materiály. S novými koly se dalo mnohem snadněji vzlétnout, ale hlavně mnohem bezpečněji přistát. Vraťme se však do současnosti. Naši dobrovolníci vystaví Cayleyho vynález opravdu těžké zkoušce. Drátěné kolo je jednoduchý, ale přitom neuvěřitelně chytrý vynález. A existuje také docela jednoduchý způsob, jak to dokázat. Nejdůležitější přednost není vůbec vidět. Není to ani ráfek, ani paprsky, ale napětí, které je drží pohromadě. Já se rozhodl, že vám to předvedu velmi názorně a dráty jsem povolil. Teď jsou všechny pěkně volné a vy sami za chvíli uvidíte, jaký to v praxi znamená rozdíl. Hodně štěstí, ale já raději uteču. Myslím, že pokus byl úspěšný. Jakmile není výplet pořádně napnutý, přestane plnit svou funkci a kolo může jít do šrotu. A kamarád Dennis se asi naštval. Klíčem k úspěchu je tedy správné vypnutí. Cayleyho pilotovaný kluzák poprvé úspěšně vzlétl v roce 1853. Cyklisté jeho vynález používají dodnes. Jak jsme se mohli přesvědčit na vlastní oči, nejsou jednotlivé části při tvrdém dopadu dostatečně odolné. Ale díky napětí v drátech získalo kolo neobyčejnou pevnost. Proto neváhám tvrdit, že Cayley v podstatě vynalezl kolo podruhé. Ale jak to souvisí s Wembley? Oblouk o rozpětí 317 metrů se klene přes celý stadion. Kromě toho však ještě musí nést střechu vážící 7000 tun. Proto bylo nutné zajistit, aby mohutná konstrukce byla dostatečně pevná. Představte si tento oblouk jako obří ráfek. A lana, která jsou k němu připojená, plní funkci paprsků ve výpletu. Také v tomto případě závisel úspěch na jejich správném napnutí. Na konstrukci pracoval inženýr Alistair Lenchner. Vyšplhal jsem se na střechu, abych se podíval, jak to vlastně funguje. Vylezl jsem na tenkou plochu, kterou ze spodu vůbec nic nepodpírá. Páni! Z čeho to je? Z hliníku o síle 1,2 mm. Cože? Nic slabšího jste neměli? Pěkně to pruží. Jsme tu. Ze země vypadá tohle lano jako drátek. Ale drátek to není. To ne, protože musí udržet konstrukci pohromadě. Z dálky vypadá tak křehce a subtilně. Teprve při pohledu zblízka vidím, jak je masivní. Jistě, ten oblouk není jenom krásný, ale musí udržet celou střechu. To zajišťují právě tato lana.
a plní ještě jiný úkol. S jejich pomocí jsme oblouk stabilizovali. Díky nim udržuje tvar a neprohýbá se ani tak, ani tak. Takže opravdu fungují jako paprsky ve správně vypleteném kole. Dohromady tvoří podpůrný systém založený na vzájemném působení. Jeho části by sami o sobě nefungovaly. Střecha svou hmotností napíná lana a tím zpevňuje oblouk. Celkem 6 kilometrů ocelových lan ho drží ve stabilní poloze. Díky tomu nepotřebuje rozlehlá střešní plocha žádné podpěrné sloupy. Nerušený výhled z každého sedadla si diváci mohou užít zásluhou Kayleyho chytrého nápadu. Jenomže tímto zastřešením vyvstal před architekty další zapeklitý problém. Stadion ve Wembley uchrání před deštěm 90 000 fotbalových fanoušků. To je víc než kdekoliv jinde na světě. Ale co vyhovuje divákům, nemusí být nutně přínosem pro sport. Vizitkou a chloubou každého fotbalového stadionu je hustý zelený pažit. Kvalitní trávník ovšem vyžaduje dostatek vláhy, vzdušného proudění a denního světla. A právě toho nebývá v uzavřené aréně nikdy dost. Aby si Wembley udrželo pětihvězdičkový status UEFA, musí být jeho zelený koberec v dokonalém stavu. Proto zůstal prostor nad hřištěm otevřen. Tráva však potřebuje co nejvíce přímého slunečního světla, to znamená žádný stín. Problém vyřešila stahovací střecha nad jižní tribunu. Ta se skládá ze 7 segmentů s celkovou plochou 12 000 metrů čtverečních. To by stačilo k zakrytí londýnské katedrály svatého Pavla. K projektu stahovací střechy se vázaly 3 hlavní problémy. Za prvé hmotnost konstrukce, za druhé nepříznivé povětrnostní podmínky a za třetí bezchybný provoz a jednoduchá a snadná údržba. Jak toho docílit? Projektanti využili vynález středověkých bojovníků. Proto mě další pouť zavedla do doby, kdy byla obrana hradu zaměstnáním na plný úvazek a kdy v přední linii na hradbách stávali lučištníci. Ale střelba z dlouhého luku vyžadovala roky tréninku. Válečníci potřebovali zbraň, která by se snadněji ovládala a byla by stejně účinná. A tak přišla na svět kuše. Bojovníci ji ovládali už po krátkém výcviku. Mohla zůstat natažená a střelci tak měli víc času zamířit. A pokud byli zaskočeni, mohli střílet okamžitě. A u prvních modelů prý ani nepotřebovali mnoho síly. To bych se uplatnil i já. Kuše první generace však nebyly dostatečně průrazné. Sportovní lukostřelec Steve Ralphs mi předvedl, jak se pomocí jednoduchého zařízení stala z kuše obávaná zbraň. Steve! Ano? To jste sklidil na zahrádce? Ne. Tak co s tím? Na těch melounech si ukážeme vývoj palebné síly kuší v průběhu času. Nejprve vyzkouším základní typ, který stejně jako já potřebuje trochu pomoci. Oběma rukama uchopte tětivu a zahákněte ji v ořechu. Jde to dost stuha. Ano. Co jsem udělal špatně? Zavadil jste nohou o spoušť. Aha. Je totiž velmi citlivá. Zřejmě jsem se jí dotkl kabátem. Tak ještě jednou. Teď do ní založíme šipku a zamíříme na naše krásné melouny. Prosím, ustupte všichni trochu stranou. Radí vám, dobře? Je to ve vašem zájmu, takže... Přiložte jí k rameni, prsty mimo spoušť. Rozumím. Máte nabito. Zaměřte. Už to bude. Vedle jak ta jedle. Ale nebyla to jen moje chyba. Šipku mi odfoukl silný vítr. Potřebuji samostříl s vyšším tahem a silou. To znamená najít nový způsob, jak zbraň natáhnout. Stejně jako středověcí bojovníci.
A teď vám půjčím kuši z kategorie zbraní, které už nelze napnout ručně. Vezměte si třeba tuhle a zkuste ji natáhnout. Ani ťuk. Ke jejímu natažení bych potřeboval tak 160 kg. To je jako kdybych vzepřel najednou 4 pytle cementu. Jenom rukama to nejde. Abyste to zvládl, potřebujete pomocníka. Kafemlínek? Ne, klikový hever. Čemu to bude? Využijeme mechanickou výhodu ozubeného soukolí. Zkuste zatočit klikou a hned poznáte rozdíl. Teď to zvládám jedním prstem. Přesně tak. To musela být přímo revoluce. Jaké tajemství se skrývá uvnitř? Jsou tam dvě ozubená kolečka, která mají rozdílný průměr. Tím se výrazně násobí síla, jakou na tětivu působíte. Teď to sundejte. Stačilo tak málo a držím v ruce mocnou zbraň. Má obrovský tah a mnohem delší dostřel. A navíc je stále v pohotovosti, můžu si z ní vystřelit? Ano, ale pozor, trochu kope. Raději si vezměte rukavici. Vypadá stylově. Když ji držím takhle napnutou, mám z ní až trochu strach. Můžu? Jistě. Tak jo. To byla parádní rána. Pojďme. Ta šipka bude asi zabořená hodně hluboko. Proletěla skrz? Máte pravdu. Vidím tady jenom otvor po střele. Vyzkoušeli jsme různé typy. Všechny předchozí šipky tady zůstaly, ale ta poslední zmizela někde ve slámě. Vylepšená kuše dostřelí o 100 metrů dál než ta původní. A to pouze díky klikovému heveru, který dokáže snadno překonat i velký odpor. Je to velice důmyslné. A už to chápu i já. Ale pro konstruktéry střechy na stadionu ve Wembley to byla jenom částečná inspirace. Podívejte se, jak to funguje. Klika otáčí ozubeným kolem a to posunuje tyč napínající tětivu. Ale co kdyby se to celé obrátilo a ozubená kolejnice by zůstala pevně zafixovaná? A tak se dostáváme k dalšímu vynálezu, který spatřil světlo světa na počátku 19. století. Došlo k tomu v roce 1812 na jedné železniční trati v Anglii. Průmyslová revoluce zvyšovala poptávku po uhlí, ale přepravci se potýkali s nízkou tažnou silou parních lokomotiv. Důlní inženýr John Blenkinsop dostal nápad. V ose kolejnic položil ozubený hřeben a pod lokomotivu instaloval hnací ozubené kolo. Měl s tím velký úspěch. Jeho parní stroje uvezly 4x více nákladu než dříve. Systém později převzali horské železnice, které ho využívají ke zdolávání prudkých svahů. Účinnost ozubnicové dráhy i středověkého heveru přispěly k tomu, že byl podobný mechanismus zvolen i pro střechu stadionu ve Wembley. Rád bych si ho prohlédl zblízka. To však znamená zase vystoupat do výšky 52 metrů. Když jsem tam vylezl, byla střecha stažená. Technický ředitel Henry Munro mě provádí mezi složenými dílci. Všechno je tady tak velké. Jeden segment váží 330 tun a je stejně dlouhý jako fotbalové hřiště. Posunuje se pomocí ozubnice s pastorkem. Za chvíli to uvidíme. Tady je pohonná jednotka.
A tohle je ovládací panel? Ano. Čekal jsem spoustu tlačítek, ale jsou tady jenom dvě. Můžu si to zkusit? Zmáčkněte knoflík. Já sám? Vy sám. Opravdu? Jen do toho. Mám to zavřít? Mačkám knoflík a zatahuji střechu stadionu ve Wembley. To je normální? Tady jsou tedy uložena všechna ta ozubená kola, která jezdí po kolejnici. Na této straně máme tři pohonné jednotky a tamhle naproti taky tři. Odsud mi to připadá jako soukolí nějakého pouťového kolotoče. Ale když se otočím, tak vidím, jak ohromná plocha se zmáčknutím jednoho tlačítka dala do pohybu. Zavřít nebo otevřít všech sedm panelů, vážících 1240 tun, trvá 57 minut. To je paráda. A je překvapující, že něco tak nepředstavitelně obrovského funguje na stejném principu jako klikový hever, kterým dávní válečníci napínali tětivy svých samostřílů. Střecha se po kolejnicích pohybuje s milimetrovou přesností. Díky středověkým zbraním a ozubnicové železnici se 1,5 hektaru střešní plochy na sedadli stadionu posunuje naprosto spolehlivě. 90 tisíc diváků je v suchu a trávník má přitom tolik světla, kolik potřebuje. Ale je tu ještě něco, co je pro každý stadion důležité. Akustika. Hráči i diváci dodnes vzpomínají na skvělou atmosféru starého Wembley. Z velké části za to vděčilo tomu, jak krásně se v něm rozléhaly bouzlivé projevy publika. Skandování a pokřiky diváků se odrážely od plochých povrchů uvnitř stadionu. Nový Wembley musel tuto tradiční kulisu zachovat. To znamenalo neztratit jeho proslulou ozvěnu. Rozhodl jsem se tento jev blíže prozkoumat v jednom opuštěném kamenolomu. Všichni víme, že ozvěna je zvuk, který se odráží od pevné překážky. Poslouchejte. Důležitou roli přitom hraje čas, který uplyne, než echo uslyšíme. Zvuk se šíří ve vlnách a po nárazu do překážky se odráží zpět. Když to trvá déle než 40 milisekund, zaznamená náš mozek dva zřetelně odlišené zvuky. Ale pokud uběhne méně než 40 milisekund, vnímáme to jako jeden zvuk. Takže si to vyzkoušíme. Zatroubení i výstřel jsme slyšeli jako jednotlivé zvuky. Když se početné odezvy odrážejí od různých povrchů, slévají se v jeden velký hluk. A to je onen pověstný vroucí kotel. Kromě fotbalového svatostánku je však Wembley také dějištěm mnoha koncertů. V minulosti tu proběhla řada významných hudebních událostí. Nejslavnější z nich, koncert Live Aid, rozpumpoval starý stadion v roce 1985. Někteří hudební fanoušci, kteří si zaplatili, aby spatřili své idoly naživo, zažili trpké zklamání ze zdejší akustiky. Zvuk se odrážel od stěn. Proto jsem se rozhodl vyzkoušet u skalní stěny vliv ozvěny na poslech hudby. Mám v autě docela výkonnou aparaturu.
hlasitěji. Hrůza! Odezvy překrývají původní muziku a vytvářejí hrozný kravál. Nemám z toho vůbec dobrý pocit. Ve Wembley tento problém ještě zhoršovalo zakřivení arény. Některé části starého stadionu tím byly nechvalně proslulé. Rušivé odrazy se v oněch místech soustředily a z poslechu hudby udělali utrpení. Architekti nového stadionu ve Wembley museli tento oříšek rozlousknout. Původně chtěli po celém obvodu hlediště instalovat 160 prosklených loží. Tím by se však akustika při koncertech výrazně zhoršila. Připravili jsme jednoduchý pokus, abychom to předvedli opravdu názorně. Uvidíme, zda se nám to podaří. Pozadí experimentu mi vysvětlil fyzik David Trevor Jones. Davide, tak jaká kouzla jste si tady pro mě přichystal? Chci, abyste viděl zvuk. To je smělý plán. Světla? No, připadám si opravdu jako v nějaké kouzelnické chýši, ale vy jste přece mluvil o zvuku. Tohle je zvukový paprsek. A tamhle sedí divák, který zaplatil spoustu peněz, aby viděl svou oblíbenou kapelu. Šíří se zvuk stejným způsobem? Odrazil by se od okna lože stejně jako paprsek světla v tomto zrcadle? Ne tak docela, ale docela dobře demonstruje jeho základní fyzikální vlastnosti. Předpokládám, že náš posluchač, kterého tady zastupuje fotbalový míč, vnímá stejný zvuk hned dvakrát. Poprvé mu jde přímo do uší a podruhé, když se odrazí od této desky. Přesně tak. Tito posluchači slyší echo ze zadu. V hledišti existuje jistá kritická zóna. Lidé, kteří tam sedí, vnímají odezvy od všech prosklených stěn VIP salonku. Všechny se pak odrážejí do stejné části publika. A to je tady těch salonků jenom 7, což teprve kdyby jich bylo 160. Fanoušci by byli vystaveni množství ruchů znějících s různým zpožděním. To by byla hrůza. Ano, na takový koncert byste dlouho nezapomněl. Tomu se architekti ve Wembley chtěli pochopitelně vyhnout. Využili tedy technologii, která byla vyvinuta ve Spojených státech. Ve Wembley museli zachovat akustiku vroucího kotle a zároveň odfiltrovat všechny rušivé odrazy. Důmyslné řešení nakonec přišlo přímo z nebes. Musíme se vrátit do doby studené války. V roce 1981 poprvé vzlétl přísně tajný letoun. F-117 Nighthawk byl první stroj vybavený technologií stealth. Ta v podstatě znemožňuje zaměření letadla a jeho identifikaci. Radar vysílá a přijímá elektromagnetické záření. Zvuk i radarové vlny se odrážejí od povrchů pod stejným úhlem, pod kterým na ně dopadly. Odrazy elektromagnetických impulzů fungují jako ozvěna a prozrazují polohu objektu. Ale co když se změní úhly povrchu letadla? Radarové svazky se pak odrážejí do různých stran. Původní signály se rozptýlí a nevrátí se zpátky do antény. Díky tomu je letoun F-117 pro radiolokátory neviditelný. Použití stejného principu se nabízelo jako řešení problému rušivých odrazů ve Wembley. Ukažme si to ještě jednou na světelném paprsku. Teď už tedy víme, v čem vězí podstata problému. Můžete nám s tímto vybavením předvést i jeho řešení?
Jistě, je to prosté. Stačí pouze mírně sklopit odrazovou plochu. A paprsek pak míří mimo kritickou oblast. Přesně tak. U každé lože stačilo jenom mírně pozměnit sklon čelní stěny a tím se narušilo koherentní vlnění. Dobře, pochopil jsem, jak to funguje na koncertech. A obecenstvo z toho má určitě radost. Ale co fotbaloví fanoušci? Součástí jejich zážitku byl přece sporový chorál naplněného hlediště. Nebojte se, atmosféra vroucího kotle nezmizela, jenom jsme ho trochu rozptýlili. Diváci na tribunách kolem hřiště nejsou o nic ochuzení. Ozvěna skandování tam zůstala. Takže jste v podstatě zabili dvě mouchy jednou ranou. Nebo jinými slovy, vlk se nažral a koza zůstala celá. To jste řekl hezky. Projektanti ozvěnu neodstranili, jenom ji mírně přesměrovali. Každé okno je naklopeno trochu jinak než to sousední, takže nesměřuje přímo ke hřišti. Rozdíl ve sklonu skleněných tabulí je u všech stejný, 5 stupňů. Narušením plynulého oválu se dosáhlo žádoucího efektu, kdy se odražený zvuk nesoustředí v konkrétních místech, ale je rozptýlen do všech směrů. Na své si tak přijdou nejenom milovníci ryčné hudby, ale i vyznavači nejpopulárnějšího sportu na světě. Na seznamu požadavků pro nový stadion však na prvním místě nebyly trávník ani akustika. Šlo o mnohem prozaičtější potřebu. Když rozhodčí ukončí první poločas, má 90 tisíc fanoušků pouhých 15 minut na to, aby vyslyšeli volání přírody. Není proto divu, že ve Wembley potřebují spoustu vody. Během každého zápasu jí tam protečou stovky tisíc litrů a většina o přestávce. Počet toalet odpovídá velikosti arény. Je jich tu 2618, víc než na kterémkoliv jiném stadionu ve světě. Ale co když by se spustila všechna zdejší splachovadla najednou? Jak zajistíte dostatečnou zásobu vody, abyste v klíčovém okamžiku nezůstali na suchu? Odpověď je ukryta ve sklepení. Voda se po celém zdejším areálu rozvádí pod silným tlakem. Potrubím proudí rychleji, než ji stačí čerpat z vodovodního řadu. Poptávka v tomto případě výrazně převyšuje nabídku. Kvůli tomu byly postaveny tři obrovské nádrže. Dohromady pojmou 740 tisíc litrů. To by vystačilo na pravidelnou večerní koupel po dobu 25 let. Potíž byla v tom, jak je udržovat stále v pohotovosti, stále naplněné. Princip, na kterém je řešení založeno, je starý více než 2000 let. Uvnitř této ohromné cisterny je stejný plovákový ventil, jaký máte ve splachovací nádržce u vás doma, jenom je mnohem větší. Je tu také umístěn důmyslný monitorovací systém. Ale nejspolehlivějším způsobem, jak zajistit automatické dopouštění po poklesu hladiny, však dodnes zůstává tento ventil. Jak už jsem říkal, funguje stejně jako ten váš. Tvoří ho napouštěcí ventil a připojený plovák. Když voda klesne, ventil se otevře. Se stoupající hladinou se zvedá i koule. Jakmile dosáhne určité úrovně, přívod vody se zavře. Klíčový význam má tato část. Pluje na hladině, protože váží méně, než je hmotnost vody, kterou vytlačuje. Tuto zákonitost objevil ve 3. století před naším letopočtem jistý Archimedes, když řešil jeden zapeklitý a ošemetný problém.
Jeho panovník si nebyl jistý, zda královská koruna je opravdu vyrobena z ryzího zlata. Archimedes přemýšlel tak dlouho, až na to přišel. Usoudil, že koruna by měla mít stejný objem jako zlato o téže hmotnosti. A jak to zjistit nejlépe? Ponořit ji do vody. Nakonec vyšlo najevo, že nepoctivý zlatník krále ošidil. Ukážu vám, jak to funguje. Tato závaží jsem si přinesl z posilovny a váží přesně tolik jako já. A tady je napuštěná vana. Je všeobecně známo, že Archimedes učinil svůj objev při koupeli. Když vlezl do vany, hladina stoupla. Voda, kterou vytlačil, odpovídala objemu jeho těla. Tehdy zvolal ono slavné Heureka, mám to. A je přitom jedno, jestli ponoříte člověka, korunu, zlato, anebo kovová závaží. 69 kg železa zvedlo hladinu přibližně o 3 cm. Kdybych byl ze stejného materiálu, vytlačil bych přesně tolik. Je jenom jeden způsob, jak to ověřit. Boty dolů. Tak jo. Přináším oběť v zájmu vědy. Vytlačuji vodu. A je to docela pohodlné. Musím se ponořit úplně celý, abych mohl přesně změřit, o kolik stoupne hladina. Už teď je to víc než ve vedlejší vaně. Je to otázka objemu, nikoli hmotnosti. Vidíte sami. Můj objem je větší, můžu tak říct, že nejsem ze železa. Legenda dále praví, že Archimedes vyskočil z vany nahý, běhal po ulicích a křičel Heureka! Tohle já ale dělat nebudu. Tento pokus nám nicméně přiblížil jeho velký objev, účinky vztlakové síly. A to mě přivedlo na myšlenku. Pokud zvýšíte objem předmětu, aniž by vzrostla jeho hmotnost, bude plout jako plovák. Teoreticky vzato, kdybych zvětšil svůj objem, ale přitom vážil stále stejně, mohl bych klidně kráčet po hladině. Nevěříte? To jsou moje kopačky z polystyrénu, který je hodně lehký. Jak vidíte, jsou pořádně velké, takže by mě podle fyzikálních zákonů měli udržet nad vodou. Raději si vezmu vestu, ne, že bych Archimedovi nevěřil. Když si své botky obuju, nebudu vážit o moc více než teď, ale můj objem díky jejich velikosti výrazně vzroste. Díky, Martine. Kdybych takhle šlápl do vody bosou nohou, šel bych rovnou ke dnu. Funguje to. Zatím. Ještě vás poprosím o svoje speciální hůlky. Teď musím zaujmout nějakou fotogenickou pózu. Já nejdu po vodě, já běžím. To je pohoda. Je to velmi příjemné. Za tento neobyčejný zážitek vděčím Archimedovi. A díky jeho objevům jsou i nádržky více než 2500 toalet ve Wembley stále plné. Horolezecký uzel, kluzák, samostříl, neviditelné letadlo a ošizená královská koruna mají zásluhu na tom, že nyní mířím přímo do Wembley. Ale uvidíme. Zatím stojím na místě. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2013.